Ahoj. Ahoj. Tak dobré. Myslím, že to je přijatelné. Tak jsem taky rád, že jste dorazili dneska. Já jsem byl z Valmezu 50 před pluhem, tak to bylo takové zajímavé. A my máme, začínáme novou sérii, jak už říkal Petr, o tom, jak číst Bibli, ale ona patří do takového širšího tématu, který bych chtěl možná dneska teďka nějakým způsobem uvést, až přestanu pískat. Já když jsem se před asi 11 lety rozhodoval, jestli se přestěhuji na maják, tak jsem udělal takovou zajímavou věc, kterou nemnoho lidí dělá. Já mám jednoho takového známého člověka, kterého si velmi vážím, a on bydlí v Kalifornii. Tak jsem se rozhodl, že se za ním pojedu poradit, jestli je to dobrý nápad. Tak když jsem byl v Americe, tak jsem tam skočil za ním a bavil jsem se a strávil jsem s ním pár dní a diskutovali jsme spolu o tom, jestli je to dobrý nápad se přestěhovat na Vsetín. A bylo zajímavé, že jakým způsobem on se mnou vedl ten rozhovor, protože já jsem čekal, že to bude takový nějak jako hluboký rozhovor o takových těch duchovních tématech a tak. My jsme tak jednou večer seděli a povídali si a on začal, říkal, no tak dobře, chceš se stěhovat, tak budeš mít kde bydlet. Říkám, no budu mít kde bydlet. Říkal, dobře, to je výborné. Budeš mít nějakou práci, budeš mít jako výplatu. Říkám, jo, výplatu mít asi budu. Výborně, říkal, co na to tvoje manželka, chce se stěhovat? Říkám, chce se stěhovat. Tak, super. Co lidi kolem tebe, myslíš si, že to je dobrý nápad? Říkal, pár lidí mi říkal, že si myslí, že by to bylo, mohlo být něco, co mi sedne. Říkal, dobře, výborně. Říkal, ti lidé, za kterýma tam jdeš, mají stejný pohled na věc jako ty. Říkám, z toho, co jsem s nima mluvil, tak to vypadá, že jo. Pak říká, a lidi kolem tebe další ti to nějak potvrzují, že to je dobrá věc, kterou bys měl udělat. Já říkám, myslím si, že jo. A on řekl, tak já nevidím důvod, proč ne. A bylo to strašně jednoduché. Nebylo to nic složitého, nebylo to nic jako hlubokého, co by nezvládl. Takový rozhovor si myslím, že by zvládl asi většina z nás s někým vést, s lidma. A nebylo to nic složitého. A mě to strašně pomohlo. Mě to nějakým způsobem pomohlo udělat nějaký krok v životě, najít nějaký směr. A nedávno od stejného člověka jsem četl článek, který on napsal. A on právě mluvil o tom tématu, o kterém my teďka začínáme tu sérii. A to téma je takové to širší téma, které nad tím je téma učednictví. To je takový termín, který se používá, o kterém budeme trochu dneska mluvit. A on v tom článku psal takovou zajímavou věc a říkal, proč to učednictví děláme tak složité? A mně se to hned spojilo s tím, když jsem seděl tady s tím člověkem, který mě pomohl naprosto jednoduchým způsobem a psal právě o tom, proč to děláme tak složité. On v tom člověku psal, co to znamená? Co znamená učednictví pro běžného chlapa v církvi? Chlapa, který nerad čte, což je většina normálních chlapů, oni neradi čtou, a neradi si povídají o svých pocitech. To jsou dva takové typické znaky normálního chlapa. Co to znamená v církvi pro ně? Protože když my řekneme učednictví, tak to většinou zahrnuje čtení a povídání si. A říká tím to strašně zesložitím. Co to znamená pro obyčejného chlapa v církvi, učednictví? A mě to strašně oslovilo, protože my, když jsme začínali maják, tak jsme se pokusili to postavit kolem 6 takových základních, naprosto jednoduchých myšlenek nebo definic toho, co to vlastně znamená křesťanství. Už jsme o jedné jsme mluvili na podzim a to je to, co to znamená být křesťan, je, že uctíváme Pána Boha. A ta definice toho, co to znamená uctívat, je naprosto jednoduchá. Na to nepotřebujete titul, na to nepotřebujete nikdy přečíst žádnou knihu. Ta definice je, že musíte dávat Pána Boha na první místo ve svém životě. To je definice. A na to zvládne každý. I člověk, který nerad čte a povídá si o svých pocitech. A dneska budeme mluvit o té druhé definici, že být křesťan znamená být Ježíšův student nebo učedník. To je, jak chcete, student nebo učedník. Budeme se bavit o tom, proč používáme tady ty slova. A že být učedník znamená znát a následovat Ježíšovo učení a příklad. Zase, naprosto jednoduchá definice. Znamená to znát a následovat Ježíšovo učení a příklad. A to je ta otázka, nebo to je ta odpověď na to, proč číst Bibli, protože tam to všechno najdeme. Petr bude mluvit víc o tom, jak číst Bibli a co to znamená teďka v dalších pár týdnech a budete mít nějaké úkoly na skupiny a tak. Ale je to naprosto jednoduchá věc. Tam se v Bibli se dozvíme, kdo to byl Ježíš, co učil, jaký byl jeho příklad.
Proto potřebujeme Bibli. Takže to je takový úvod k tomu, jenom co nás čeká. Naprosto jednoduchá věc, otázka učednictví. Já mám jednoho kamaráda, který se jmenuje Petr. A Petr, možná jste, on tady párkrát byl na majáku, on je soudce. A my máme spolu takovou, vždycky, když se potkáme s Petrem, tak já mu vždycky říkám dobrý den vaše ctihodnosti a on mi říká dobrý den vaše velebnosti. A to je taková naše jako... Taková naše věc, kterou děláme. A proč to říkám, je, že je strašně, myslím si, že je strašně důležité to, jakým způsobem o sobě mluvíme a jakým způsobem se označujeme, jakou identitu sami v sobě budujeme. Protože ta otázka je, kdo jsou lidé, kteří jsou součástí církve, jak se označujeme, jak o sobě mluvíme. Protože tak, jak o sobě mluvíme, tak od sebe něco budeme čekat. Že jo? Když o někom řeknete, že soudce, tak od něho něco čekáme. Máme nějakou představu o tom člověku. Když někdo o sobě řekne, že je doktor, třeba, tak od toho člověka něco čekáme. Když někdo řekne, že je učitel nebo podnikatel, tak od toho člověka něco čekáme. Nebo máme o něm nějakou představu. Jak označujeme sami sebe jako lidi, kteří jsou součástí církve? Je to zajímavé, nevím, jestli jste o tom někdy přemýšlel, že nejčastěji asi dneska v České republice se označujeme jako křesťané. To je nějaká, a možná v západním světě, to je nějaká jako, nějaké označení, které máme. Což v podstatě dneska znamená příslušnost k nějakému náboženství. Tak jak máte buddhisty, máte hinduisty, muslimy, tak máte křesťany. Jsou lidé, kteří jsou součást nějaké náboženské skupiny. V České republice je to asi 10% lidí, kteří si říkají křesťané, takže to je skvělé. Otázka je, co to znamená, že? Nebo jiný termín, který používáme, je věřící. Říkáme, že někdo je věřící, někdo je nevěřící. Což zase, to je taková jako trošku jakoby divná věc, ale to slovo něco vyjadřuje. To vyjadřuje, že to je člověk, který něčemu věří. Ono není nějak specifikované, čemu věří. Že jo? To je taky. Může to být člověk, který je třeba muslim, nebo věří v UFO, a taky je věřící. Nicméně my o sobě mluvíme jako o věřících. Otázka je, jak se v Bibli označují lidé, kteří jsou součást církve. Jaké je to označení? Slovo křesťan se v Bibli v Novém zákoně používá třikrát. Je tam použito třikrát pro označení lidí, kteří jsou součástí církve. Slovo věřící je tam dvakrát. Ale 269krát se o nich mluví jako o učednících. O těchto lidech, kteří jsou součástí církve. Že ta identita, ta základní identita, to, co to znamená být křesťan, není ani křesťan, není věřící, jenom že něčemu věřím, ale že jsem učedník, že někoho následuju. Ježíš v Lukášově evangeliu v 6. kapitole, ve 40. verši, právě nějakým způsobem definuje, nebo mluví tady o tom vztahu, říká, není učedníka nad mistra. Každý, kdo je vyučen, bude jako jeho mistr. Je to tam definované, je to učedník a je to nějaký mistr. A cílem toho, co je cílem? Cílem toho učednictví nebo toho učedníka, toho studenta, je být jako jeho mistr, to znamená učit se žít a tak, jako žil ten jeho mistr. Já nevím, jestli jste někdy přemýšleli o tom, proč slavní lidé dělají reklamy na různé výrobky. Je to samozřejmě, protože oni z toho mají peníze, že jo? To je ten důvod, proč to dělají. A mají hodně. A ta otázka je, proč ty firmy oslovují zrovna slavné lidi, aby dělali reklamu na výrobky. Ten důvod je jednoduchý, protože slavní lidé mají následovníky. Mají učedníky, mají lidi, kteří je obdivují, kteří je napodobují, kteří chtějí být jako oni. A možná co nejvíc být jako oni. Dokonce to je strašně nefér, že jo? Ti slavní lidé ty výrobky dostávají od těch firm zadarmo. Vy za ně musíte platit, ale oni je dostávají zadarmo. Proč? No protože doufají, že ve chvíli, kdy nějaký slavný herec nebo sportovec nebo něco takového se někde objeví s nějakýma hodinkama nebo botama nebo něčím podobným, tak ti následovníci jeho budou si je chtít koupit taky, aby byli jako on, aby mu byli víc podobní, aby se mu víc podobali. Protože to je, tak to funguje. To je učednictví. Ten, kdo je cílem učedníka, je být jako jeho mistr. To je ten cíl. Ať následujeme kohokoliv, cílem je být maximálně jako on. A křesťané
Ježíšovi učedníci, Ježíšovi studenti usilují o to, aby byli co nejvíc jako jejich mistr. Otázka je, proč je tím cílem být jako Ježíš? Proč? Je to jenom proto, že jako je tady spousta zajímavých učitelů a nás, jak jsme tady, zaujal ten Ježíš. Zrovna ten Ježíš byl nejzajímavější z těch všech, kterého my jsme si vybrali a chceme ho následovat. Že to je v podstatě jedno, kterého si vyberete z těch různých gurů a učitelů v tomhle světě a v historii? Nebo je to nějak jinak? Nebo tomu jako křesťané věříme jinak? Ježíš přišel na svět, a tak o tom často mluvíme, proto, aby nás zachránil jako lidi, protože potřebujeme zachránit. Ale není to ten jediný důvod, proč přišel. Přišel také proto, aby nám ukázal, jak máme žít, jak si Bůh představuje, že vypadá člověk. A když čteme příběh Bible, když byste četli od začátku do konce celý příběh Bible, tak tam najdete takový základní velký příběh, který vypadá takto, že Bůh na začátku stvořil člověka, aby žil s ním tak, jak to Bůh vymyslel. Že Bůh vymyslel dobrý svět pro člověka, aby v něm žil. Ale my jsme řekli, že to nechceme, že to chceme zkoušet po svém, že si to chceme dělat po svém, že si v tom světě, který Bůh vymyslel s nějakými pravidly a zákonitostmi, chceme žít podle svých pravidel, které si vymyslíme. A to je příběh Bible. Tak začíná a tam je ta zápletka toho, proč svět vypadá tak, jak vypadá. Proč je tolik problémů všude kolem nás. A do toho přišel Ježíš, aby nám ukázal, jak to má vypadat, jak to Bůh na začátku vymyslel, jak skutečně člověk má žít, jaký byl ten původní plán. Proto Ježíš není jenom jeden z učitelů, ale on je tím obrazem a vzorem toho, co to znamená být člověk. Proto ho následujeme, nejenom proto, že je zajímavý, ale protože on je tím skutečným vzorem toho, co to znamená být člověk. Čili být Ježíšovým studentem nebo učedníkem znamená znát a následovat jeho učení a příklad. A tam jsou dvě takové jakoby věci, které je potřeba v té definici nebo v tom, když se bavíme učednictví, vědět. Že jednak my potřebujeme mít nějaké informace, a pak je potřebujeme dělat. To je druhá jako část. Jo? Takže zkusíme trošku o tom si společně popovídat. Jo? Čili první věc je, že potřebujeme nějaké informace o tom, co vlastně, kdo to byl ten Ježíš, co říkal, co učil, jaký byl ten jeho příklad a potom co s tím. Já mám jednoho kamaráda v Olomouci, který tak nějak se objevoval na našich akcích metra už v podstatě skoro od začátku. A on není křesťan, ale teďka se chtěl ženit, tak přišel za mnou, jestli bych mu neudělal svatbu. Tak jsem říkal, proč ne, to je super příležitost. A já jsem jim nabídl s tou jeho přítelkyní nebo snoubenkou, jsem říkal, jestli se nechtějí potkat jako předtím párkrát a popovídat si o manželství, jak to vlastně vidí, co jakoby plánujou a tak. A říkal jsem si, že na to určitě neskočí, protože vždycky, když se bavím s lidma o tom, když mají svatbu v kostele, tak největší průda je, že jsem si potkal s tím farářem předtím. Že? A překvapilo mě strašně, že oni jako na to kývli a říkali, že strašně rádi se potkají. A tak jsme se potkali. Já jsem si jich ptal, jako proč, jo? Já jsem byl prostě překvapený, proč vlastně se mnou chtějí potkávat. A oni říkali docela jednoduchou věc, oni říkají, že vlastně nikdy s nikým o manželství nemluvili. Ani o tom nějak jako nepřemýšleli. A když jsme se pak jako bavili, tak oni měli nějakou představu o tom, jak spolu mají žít v manželství, co to znamená být v manželství, ale vůbec nevěděli, jestli je správná nebo není. Když jsem se jich ptal, jako jak na ní přišli, tak říkali, že asi doma to jako odkoukali, tak jak to dělali jejich rodiče, tak oni to budou dělat taky. Ale že vlastně nikdy nepřemýšleli o tom, jak to je nebo není. A to v něčem vyjadřuje takovou podstatu té dnešní doby, že je tady mnoho soupeřících hlasů kolem nás. Mnoho informací. Když si zapnete televizi, internet, vezmete si noviny, bavíte se s kolegy v práci, ze spolužáky ve škole, neustále vám někdo říká, jak věci jsou a jak by věci měly být. Neustále vám to někdo říká. Co si lidé myslí o vztazích a o penězích a o výchově dětí a o práci a o budoucnosti a v podstatě o všem, vám neustále někdo říká, jak věci mají být. Otázka je, jestli je to správné, nebo který z těch pohledů je správný. A já nevím, jestli jste o tom někdy přemýšleli, jestli jako učit se věci od svých rodičů je vždycky správné. Pokud jste rodiče, tak byste chtěli, aby to tak bylo, aby věci, které učíte svoje děti, byly vždycky správně.
Ale ono to tak asi ne vždycky je, že jo, úplně. Moji rodiče mě naučili spoustu dobrých věcí, ale spoustu věcí, které nebyly úplně dobré. Nebo spoustu věcí mě nenaučili. Když se budete učit ve škole od svých spolužácích, tak určitě vám poradí, jak efektivně strávit páteční večer nebo celý víkend. Když se budete bavit v práci s kolegama o vztazích, tak vám určitě poradí, jak naložit s tchýní nebo s manželkou. Když maminky budete přemýšlet o tom, jak se starat a vychovávat svoje děti, tak když si zapnete internet, tak tam najdete spoustu věcí a spoustu rad a návodů. Ale otázka je, jestli to je správné nebo není. A co z toho je správné? Když Ježíš vysílal, nebo když vstal z mrtvých a vysílal ty svoje následovníky, aby šli do celého světa a předávali tu zprávu dál, tak řekl takovou zajímavou věc. Říkal, získávejte učedníky ze všech národů, křtěte je ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. A teď to je důležité. Učte je zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. Součást toho, co to znamená být Ježíšův následovník, je učit se. Mít nějaké informace, mít nějaký přehled. To, co jsem vám přikázal, to, co Ježíš řekl, že máme dělat, učte je. Jsou věci, které se máme učit, které nám Bůh chce předat, které se od něj máme učit o tom, jak žít v tomhle světě. Věci, které potřebujeme znát. Samozřejmě ten problém je, že ti první učedníci, že oni strávili 3,5 roku s Ježíšem, takže on jim to všechno jakoby předal, ale my už jaksi tuhle příležitost nemáme. A to jediné, co máme, je Bible. Proto Bible hraje tak zásadní roli v životě křesťana. Není to nějaká magická kniha, ale je to kniha, kde můžeme poznávat, jaký je Bůh, kdo jsme my, jaké je naše místo v tomto světě. Tam to můžeme poznat. A to druhé ještě k tomu, že nejsou to jenom ty věci, které Ježíš přikazoval, to jeho vyučování, ale to důležité je taky jeho příklad, to, jakým způsobem on to dělal. Jedna věc je, že Ježíš řekne, milujte svoje nepřátele. A když v církvi se mluví o tom, že máme milovat svoje nepřátele, tak většinou vždycky zatím následuje slovo ale. Milujte svoje nepřátele. Ano, ale přece se nemůžeme nechat využívat. Milujte svoje nepřátele, ale jenom do určité míry. Milujte svoje nepřátele, ale. Ale potom máte toho Ježíše, který říká, milujte svoje nepřátele a za ty nepřátele se nechá zabít. To je příklad. A ten je důležitý. Ten často vysvětluje a dovysvětluje to, co Ježíš skutečně myslel. A na to nesmíme zapomínat. A pak je potřeba si říct ještě jednu věc k těm informacím. Je, jak se vlastně člověk učí. Jak my jako lidé se učíme. Těch způsobů je spousta. Někdo si přečte knihu a něco se naučí. Někdo ne. Já čtu asi 50 knih za rok a spoustu věcí jsem se naučil, ale ne samozřejmě všechno. Někdy se učíme příkladem. Spoustu věcí z toho, tak jak říkal třeba můj kamarád, který chtěl svatbu, je, že se naučíme příkladem od někoho, někdy aniž bychom o tom věděli. Jak žít v manželství, většina z nás se to pravděpodobně odkoukala od svých rodičů nebo nějakých lidí kolem. Jak se vychovávají děti, asi pravděpodobně stejně. Jak se pracuje. Zase jsme se to někde naučili, od někoho jsme to odkoukali. Je to příklad. Někdy se učíme z chyb. Já jsem udělal v životě spoustu chyb. A doufám, že jsem se z nich něco naučil. Někdy se naučíme věci jenom v určitou dobu. Nebo potom, co zažijeme nějakou situaci. Když někdo z vás onemocní nebo vám někdo blízký zemře, tak jste většinou schopni přemýšlet o tom, co to znamená, že Bůh nakonec řídí všechny věci a celý vesmír. Úplně jinak, než ve chvíli, kdy se vám všechno daří a máte pocit, že máte všechno pod kontrolou. Ve chvíli, kdy vás život přivede do situace, kdy věci pod kontrolou nemáte, tak najednou jste schopni přemýšlet úplně o jiných věcech. Ale o stejné věci v jiné situaci přemýšlet nebudete schopni. Asi bychom našli další možné různé způsoby, jak se člověk učí, jak se my jako lidé učíme. Protože to není ABC, protože to není za prvé, za druhé, za třetí, protože to není tady máš příručku na život, tak proto, to je jeden z důvodů, proč třeba děláme skupiny na majáku. Protože ono to trvá, než se člověk něco naučí. Máme někdy pocit, a já mám pocit, že na skupinách se nic neděje.
To je někdy můj takový pocit. Někdo má nějaký, já vám řeknu, jak to vypadá u nás v Olomouci, ale to bylo jako podobné. Jo. Někdo má nějaký program, někdy. Děti jsou všude, jakože úplně všude. A pořád někdo odchází, protože mu ty děti někde řvou. A když získáte 2 minuty jako souvislého nějakého času, tak je to obrovská výhra. Takhle vypadá naše skupina. A to ještě u nás to není, máme trošku starší děti. Ta druhá skupina je na tom hůř, tím mají mnohem mladší děti. A tam si myslím, že tak jako 6 vteřin souvislých je velký výkon. A nikdy má člověk pocit, že jako proč? Když se nic neděje. By to mělo být intenzivnější, měli bychom víc nějak jako spolu to. Ale pak přijdou ty momenty, které nikdo nečeká. Oni většinou přijdou ve chvíli, kdy je nikdo nečeká. Když se něco ve vašem životě stane, nebo v životě někoho v té vaší skupině se něco stane. A vy si najednou vzpomenete. A vám to najednou někde do sebe zapadne v hlavě. Najednou vám to dojde. Najednou s váma někdo promluví, nebo vy promluvíte s někým. Když si obouváte boty na chodbě. A ono to udělá strašně moc. Ale to nejde naplánovat. To nejde říct, to se stane ve středu večer. To se stane, ale kdy? A proto to děláme. Proto chceme žít spolu, aby jsme se do takovýchto situací mohli dostat a pomáhat si. Či být Ježíšovým studentem znamená znát a následovat jeho učení a příklad. A to je ta první část toho, co potřebujeme, je mít nějaké informace. Ale jak jsem říkal, oni nemusí být složité. Není o tom, že musíme znát všechny detaily. Ty věci jsou nakonec jednoduché. Zkuste jenom skutečně milovat bližního jako sami sebe. Zkuste to týden dělat. Ale pak je ta druhá věc, která je proto klíčová, a to je poslouchat. O pár veršů dál, ve stejném oddílu, který jsme četli v Lukášově evangeliu, to je tam dole, Ježíš říká stejnou věc, kterou říká nakonec v tom Matouši 28, kde říká, že máme učit zachovávat všechno, co říká. A pak dole je ten druhý verš z Lukáše, kde říká, proč mi říkáte pane, pane, když neděláte, co říkám. Jak důležitou, jak velkou roli hraje poslušnost. A já si myslím, že pro nás v církvi je to problém. Já jsem teďka na podzim byl navštívit naši partnery a přátelé v Americe a stihl jsem za 2 týdny navštívit asi 12. A dva tady, většinou jsou to církve, většinou jsou to lidé, kteří žijou v církvi, jako nebo pastoři, nebo prostě lidé z církve. Ale mám 2 takové přátelé, kteří dělají biznis. Prostě jsou to biznismeni a na takových poměrně vysokých pozicích, takže jsou to nějací viceprezidenti nějakých velkých firm a mají obrovský, pod sebou spoustu lidí a velké rozpočty a takové věci. A já jsem měl možnost, což bylo takové pro mě zajímavé, strávit s každým z nich 1 den v práci. Prostě ráno jsme, tak jak on je, tak já jsem se jel s ním do práce, tam jsem prostě s ním strávil ten den v práci a pak jsme jeli domů. A to bylo zajímavé, protože ta jejich práce jako nebyla tak neobvyklá, prostě vyřizovali, měli nějaké setkání, vyřizovali e-maily, telefonovali, jako nic, co by normálně člověk nedělal. A já jsem si uvědomil jeden obrovský rozdíl v tom, jak my se díváme jako na práci v církvi a s nějakou mojí zkušeností z církvi. Vždy lidé, oni jako nejenom o věcech mluvili, ale oni věci dělali. To bylo jako pro mě takový jako poměrně jasný, to byla poměrně taková jasná věc, kterou jsem tam viděl. Oni měli 15-minutové setkání s někým, ze kterého byl nějaký výsledek a nějaké rozhodnutí a něco se stalo a to rozhodnutí ovlivnilo životy lidí a něco se změnilo po tom setkání. A to, kde jsem si to uvědomil, bylo, že já jsem se potom vrátil a pak jsem byl na nějaké církevní setkání, které trvalo 3 hodiny. A my jsme jako si skvěle popovídali, diskutovali jsme, 3 hodiny jsme diskutovali spolu. A odjížděli, ale potom po těch 3 hodinách se nic nezměnilo. Nic se nestalo, jenom jsme jako to probrali, bylo to zajímavé, podiskutovali jsme o tom a odjeli jsme. A nic, žádné rozhodnutí, nic prostě nepadlo, odjelo se. A já jsem si uvědomil, jak je to obrovský rozdíl. A to není jenom jako církev, tak jak fungujeme, ale myslím si, že jako my jako křesťané s tímto máme problém, že my jsme udělali ctnost z debatování a přemýšlení. Bez toho, aniž bychom museli něco dělat. My jsme experti na mluvení. Podívejte se na mě.
se zeptám na takovou otázku, jestli zkusíte odpovědět, uděláme průzkum. Kolik z vás má vysokoškolský titul, nebo by ho chtělo mít v budoucnosti? Můžete se přihlásit? Jorně, tak můžete se podívat kolem sebe. Když se podíváte, tak to není průměr České republiky. To je poměrně vysoký nadprůměr. A já myslím, že tady tohleto naše, tady toto, jací jsme, ovlivňuje náš pohled na učednictví a na to vůbec vlastně, o čem ten život je. Protože jak vypadá univerzitní vzdělávání? Vy přijdete někam, tam sedíte, někdo na vás mluví, vy se snažíte si něco zapamatovat, většinou neúspěšně, a takhle strávíte celý semestr a pak absolvujete tu, a teď záleží podle toho, jaký studujete obor, třeba třídenní období, kdy se prostě snažíte se ty informace jakoby vměstnat do té krátkodobé paměti, přijdete na tu zkoušku, tam to vyblijete, zapomenete a pokračujete dál. Takhle to probíhá většinou. A my máme, a to formuje naši představu o tom, jako kdo jsme, nebo co to je vzdělávání. Ale pak je úplně jiný typ vzdělávání, že jo, který máme v České republice, a to jsou učňové. To je takové nepopulární. Kdo z vás má učňák, nebo by chtěl mít učňák? Výborně, tak se můžete podívat, všichni čtyři. Pět, výborně. Je to nepopulární. I mezi náma, je to naprostá menšina. Ale tam to vzdělávání funguje úplně jinak. Jak naučíte člověk, jeden člověk v jedné knize použil takový příklad, jak naučíte někoho malovat pokoj? Je to tak, že vezmete židli, posadíte ho do místnosti a dáte mu knihu? Aby se to naučil? No tak se to nedělá, že? Dáte mu váleček a vezmete ho sebou a ukážete mu, jak se to dělá. Nebo štětku, pardon, štětku, ano. Váleček, to je pro nás amatéry, ano, štětku. Je to tak. Dáte mu štětku a naučíte ho, jak se to dělá. Protože tam jde o to, ne něco vědět, ale něco umět. A teď ta otázka pro nás je, čemu se podobá křesťan v Novém zákoně? Je to magister nebo doktor? A nebo řemeslník? Čemu se máme podobat? Člověk, který toho hodně ví? A nebo člověk, který toho hodně umí? Ano. My někdy, či to je ta otázka, jestli učňové nebo vysokoškoláci, pro nás. Někdy se v církvi mluví o hloubce. Někdy lidé říkají, že bychom měli mluvit, jako to vyučování by mělo být hluboké. A teď to hodnotíme, jestli bylo nebo nebylo. Což většinou znamená, co tím lidé myslí, je, že se dozvěděli buď něco nového, nebo že věci byly hodně komplikované. To, co se tím rozumí. Byly to informace, které byly buď nové, nebo jich bylo víc, nebo byly lepší nějakým způsobem. Tak se hodnotí hloubka nebo nehodnotí. Ale pokud ten, to je z toho pohledu vysokoškolského, že jo, vzdělávání, ale z pohledu řemesla je to něco úplně jiného. Já jsem četl nejkratší definici toho, co to znamená učednictví, a ta definice byla: učednictví rovná se poslušnost. Poslušnost toho, co znám a toho, co vím. A potom je jedno, kolik toho vím. Jestli toho vím málo, tak to nevadí, protože pokud jsem schopný poslouchat a dělat to málo, co vím, tak je to skvělé. Pokud toho vím hodně, tak je to těžší, protože musím poslouchat víc. A v tom je odpověď. Jestli máme něco říct těm chlapům, kteří neradi čtou a neradi si povídají o svých pocitech, tak je to tohle. Není to o tom, kolik toho víme, ale o tom, kolik toho děláme. Máme někdy v církvi takový problém s tím slovem dělat. Z různých, jako někdy je taková námitka, že křesťanství není o tom, co dělám, ale o dělání, ale o vztahu s Bohem. Nebo teologicky to někdy lidé říkají, víra je důležitá, ne to, co dělám pro Pána Boha. A to je určitě pravda. Nicméně někdo udělal takový průzkum, že jenom v Novém zákoně, když byste četli Nový zákon, je tam 1050 příkazů nebo zákazů. 1050krát se tam říká a mluví o něčem, co máme nebo nemáme dělat. Čili je to důležité. Čili učňové nebo vysokoškoláci.
A to, co bych chtěl říct ještě na závěr, je, že tady tento proces se týká celého našeho života. My někdy máme takový pocit, že to, když se řekne učednictví v církvi, tak je to nějaký takový, si s někým sednete, uděláte si s ním nějaký kurzík, jako naučíte ho, já nevím, pár veršů a něco mu k tomu řeknete. To je jako určitě důležité, mít takovéhle nějaké znalosti, samozřejmě o tom nepochybuju, já jich mám jako spoustu. Nicméně, ono je to mnohem víc. My jsme na jedné konferenci, kde jsme měli takový jako seminář o právě učednictví, tak ten člověk, který to vedl, tak to začal takovým způsobem, že říkal, pokud se řekne učednictví, co bychom měli lidem jako předat, co bychom měli předávat. A teď nechal nás asi 20 minut, teď nás tam asi 40. Nás nechal prostě někde psát různě, co si jako představujeme, že v rámci učednictví by se měli lidé naučit. A pak se z toho pokusil udělat seznam, ale ono to moc nešlo, protože těch věcí bylo tolik, že to nešlo předat. Protože učednictví nezahrnuje jenom to, jak máme žít v církvi nebo nějaký svůj duchovní život, ale jak máme žít svůj celý život. Ježíš po nás nechce, aby jsme žili nějakým způsobem svůj duchovní život a ten zbytek si žili nějak jinak. My celý svůj život máme žít tak, jako žil on. V každé oblasti života. Podle toho, co učil a jak žil. Čili týká se to věcí toho, jak budeme žít v manželství. Budeme žít jinak než lidé kolem nás? Co to znamená milovat svoji ženu, jako Kristus miloval církev? Je to jednoduchá, to je jedno, zase jednoduchá věta. Co to znamená? Znamená to, že když chlapi v práci si začnou stěžovat na to, co ta moje stará zase vymyslela, tak my se k ním nepřidáme? To třeba. Znamená to, že vymyslím zajímavou dovolenou, na kterou moje manželka chce už strašně dlouho jet a já jsem ji nikdy nevymyslel, protože se mi nechce a představa mojí dovolené je, že budu sedět u televize, to je moje představa o dovolené. Co to znamená vychovávat děti? Ta základní myšlenka, že úkolem rodičů je vychovávat děti. Že to třeba není jenom o tom jim je bavit a dávat jim hračky, aby jsme od nich měli na chvíli pokoj, nebo je odkládat do školky, proto aby jsme se mohli věnovat věcem, které nás skutečně baví. Co to znamená vychovávat děti? Co to znamená být student a křesťan? Je to to, že mám teď 5 let tady, nebo 3 roky, nebo kolik, nebo dneska to můžete protáhnout do nekonečna skoro, že jo? K tomu, abych se bavil, anebo je to o tom, abych využil čas, který mám a pomohl ostatním? Co to znamená dobře pracovat i tehdy, když se nikdo nedívá? Co to znamená sebrat odvahu a jít a zeptat se člověka v církvi, kde tuším, že má nějaký problém? A mohli bychom pokračovat a jmenovat, ale to, co je důležité, je, že se to týká celého života. To se netýká jenom toho, jestli znám pár veršů na spaměť a jestli se umím dobře nahlas modlit nebo ne. To se týká celého života. Či být Ježíšovým studentem znamená znát a následovat jeho učení a příklad. 3 otázky na závěr. První je, jestli následujeme Ježíše, jestli následujete Ježíše, jestli už jste se rozhodli následovat Ježíše. To znamená, jestli jste pochopili to, proč přišel a že se vás to týká. Mluvili jsme o tom, že Ježíš přišel, aby nám ukázal, jaký je Bůh a jaký má být člověk. A křesťan je někdo, kdo to ví. Kdo ví, že se ztratil. Že se ztratil, protože neví, kdo je Bůh, že ho nezná. A do toho přišel Ježíš. S tím, že to není jenom tak se vrátit k Bohu. Pokud jsem celý život žil s tím, že ignoruju, kdo je Bůh, tak to není jenom tak, je to nějaký problém. A proto přišel Ježíš, aby tento problém vyřešil. On říkal, buď můžete za tento problém zaplatit vy, anebo necháte mě, abych za něj zaplatil já. Je to jednoduché, buď zaplatím já za svoji neposlušnost a ignoraci, anebo za to zaplatí někdo jiný. A to je to rozhodnutí, které člověk musí udělat. A je otázka, jestli už jste ho udělali, jestli následujete Ježíše. Pak je druhá, pro nás, kteří následujeme, kteří jsme řekli, že ano, je jak poznáváme Pána Boha, jak to děláme, jak to máme v životě. A to pro každého to může vypadat nějak jinak. Jeden z těch mých přátel, ten businessman, se kterým jsem strávil ten den, tak měl takovou zajímavou věc, kterou dělal každý den, když jel do práce. On říkal, kniha přísloví má 31 kapitol.
Je to strašně jednoduché, kterou tu kapitolu budete číst, poznáte to podle toho, který je den v měsíci. Takže on vždycky, když jel do práce autem ráno, tak si zapnul prostě tu kapitolu, když bylo 14., tak si zapnul 14. kapitolu a prostě si poslechnul v autě cestou tu kapitolu. A říkal, že už to dělá prostě spousty let takhle. A možná to dělá tak, možná to je ten typ člověka, který nerad čte. Ale tohle zvládne. Čili jak to děláte vy? A poslední, co musím udělat? Jaká je jedna věc, kterou vím, že už dlouho po mně Bůh chce a neudělal jsem ji? Proč lidé nenaplní novoroční předsevzetí? Nevím, jestli si někdo z vás nějaké dal, jestli jste si dali, že chcete zhubnout, nebo jak se říká dneska, žít zdravě. Proč se stane, že to většinou nefunguje? To já to znám, vždycky jste posilovny, vždycky před Vánocema tam nikdo není a pak první asi 3 dny je tam prostě nával, pak nic. Já si myslím, že by se měli, já bych to vyřešil tento problém, já si myslím, že by se měli před Vánocema a po Vánocích prodat permanentky jenom na rok, že by to jinak nemělo jít. Přáží to pomohu. Ale proč se ty novoroční předsevzetí nenaplní? No protože lidé to přestanou dělat prostě to vzdáme. Proč máme někdy pocit, že je Bůh daleko, že víra nedává smysl, že jsme se v tom nějak ztratili? No protože jsme přestali dělat spoustu těch věcí. Že jsme přestali dělat věci, o kterých Ježíš mluví. A tak je nový rok. Je začátek nového roku. Je to jakýsi předěl mentální, ono to v nás lidech nějak funguje, že to tak je. Tak pojďme využít tohle období, pojďme využít ten nový rok k tomu, aby jsme začali možná s některýma věcma znovu, s věcma, které jsme vzdali. Pane Ježíši, děkujeme za to, že si můžeme připomenout, kdo jsi, co jsi pro nás udělal a co po nás chceš v tomhle světě. Tak nám pomož rozumět tomu, co to znamená tě následovat. A každý jsme jiní, každý jsme na jiných místech a každý náš život vypadá jinak, ale některé věci jsou stejné, ale pomož nám je dotáhnout do těch konkrétních věcí. Amen.